Nazdar, já jsem Richard Černohorský, studoval jsem ČVUT a v současnosti se živím jako elektrotechnický inženýr. Navrhuji elektroniku pro velké průmyslové drony, ale můj velkou vášně je fotografie, hlavně ta noční. Hlavně astrofotografie, je to moje neskutečná vášeň a věnuji se tomu už jako spoustu let. Na začátku jako jsem v tom hodně tápal, ale s systematickou prací jako jsem se tomu věnoval, potom jsem se stal redaktorem e-foto.sk a v současnosti mám velkou rád, že můžu spolupracovat s Nikonem a že můžu předávat svoje zkušenosti, které jsem se naučil. A neskutečně mě baví ten zápal lidí, který tady vidím a neskutečně mě to nabíjí do mé další tvorby. Za astrofotografii jsem začal velmi legračně. Byl to jeden můj úplně klíčový článek, jako který jsem četl na portálu e-foto.sk. Tam jeden fotograf ukazoval, jak s portreťákem dokázal nafotit velmi jednoduše mlhovinu, což nechápu v podstatě dodnes. To bylo úplně zlomový okamžik v mém životě, protože jsem si uvědomil, že s obyčejnou zrcadlovkou, s relativně obyčejným objektivem, tak jsem schopný vidět věci, které lidské oko v žádném případě vidět nemůže. Akurát stalo to spoustu dříny, jako pochopit, jako prostě jak je vlastně ten proces zpracování té fotografie, vlastně toho focení samotného, vyžaduje to relativně velkou disciplínu. Ale do dnešního dne mě neskutečně fascinuje, jakože tomuhle se můžu věnovat. Takže fascinovalo mě, jakože s jednoduchým objektivem, jak byla ten portréťák, jak byla 300, tak dokážu vyfotit mlhoviny od galaxie vzdálené stovky světelných let. A do dnešního dne mě to skutečně nepřestane fascinovat. Na druhou stranu, věnoval jsem se nejdřív mlhovinám, galaxiím, jako to mě naplňovalo celé roky, ale potom jsem si uvědomil, že spoustu lidí jako dělá velmi podobnou věc a tenhle ten směr je docela málo umělecký, je velmi, velmi technický. Já mám k technice velmi blízko, miluju techniku, ale přece jen jako prostě ten mám malinkého umělce ve mně a pochopil jsem, že musím se pořád zase vrátit jako k té krajinkářské fotografii. Jako. Tam jsem viděl tu cestu a uviděl jsem, že lidi milují fotky mléčné dráhy a pochopil jsem, že lidi potřebují měřítko, potřebují si ten vesmír spodobnit s tou naší pozemskou realitou. A právě jako to mi přineslo právě ten umělecký rozměr, že můžu prostě tu mléčnou dráhu, ten vesmír, který je statický, který je stálý, tak můžu si umělecky přizpůsobovat jako prostě s tou krajinou a vychází z toho nádherný záběry a mám velkou radost, jakože lidem kolem mě se tenhle ten žánr velmi, velmi líbí. Teď jsme zrovna ve Velké Fatře, právě nám zapadá sluníčko a samozřejmě jako krajinkářskou fotografii si musíme zkusit jako u těch základních věcí. To určitě západ, východ slunka je, máme tady nádherné scenerie, je určitě jako tady co fotit a právě jako tady si zkusíme jako ty základy a potom postupně najdeme si ty správné místa za světla ještě a potom už pomalu jako budeme čekat na setmění, vyjdou nám hvězdy, mléčná dráha má úplně nádhernou pozici, takže se moc těšíme na noc a určitě nafotíme nádherné fotky. Strašně vám doporučuji, vyjedete si v noci venku, vnímejte tu nádheru, jako kterou máme nad hlavama, vytáhnete foťák, zkuste si to vyfotit. Pokud si nevíte rady, jako přijďte tady k nám na kurz, velmi rád pomůžu, jako velmi rád jako prostě sdělím jako moje zkušenosti, které jsem za ty lety nazbíral a přeji dobré světlo.